Noční teploty až 5 stupňů pod nulou, nejvyšší denní jen mírně nad bodem mrazu a k tomu sněhové přehánky. Tak vypadá předpověď na nadcházející víkend. Otevřením pavilonu C a jeho uvedením do provozu investice kraje Vysočina do budov v areálu Třebíčské nemocnice nekončí. Na letošní rok je v plánu rekonstrukce interiéru pavilonu G, drobné stavební úpravy v budově operačních sálů O a průběžná demolice 4 dalších starých budov Z, H, R a bývalé transfuzní stanice. Na závěr pavilon C rozšíří přístavba pro magnetickou rezonanci. Kolaudována má být koncem září a v říjnu je plánovaná instalace přístrojového vybavení. Žádný odkaz předků si nezaslouží upadnout v zapomnění. Ačkoliv se jejich význam proměnil, stále se najdou tací, kteří nenechají křížek, boží muka ani kapličku bez povšimnutí. Jim všem je určena výzva k pomoci s případným doplněním již existující interaktivní mapy drobných sakrálních památek Pelhřimova. Ta mapa je přístupná úplně nejsnáze ze stránek Muzea Vysočiny Pelhřimov a na těch tých stránkách člověk dohledá kontakty na pracovníky muzea, takže i na mě může se nám ozvat prostřednictvím mailu a budu moc ráda za informace, které já, která navíc nejsem pelhřimovská rodačka, nemám. Koledníkům Tříkrálové sbírky se ve Velkém Meziříčí dostalo poděkování od Charity. Do posledního místa zaplněný kinosál Jupiter klubu sledoval originálně pojatou pohádku Zlatovláska v podání loutkového divadla Víti Marčíka z jižních Čech. Koncert Václava Neckáře, jeho bratra Jana a skupiny Bacily v Jihlavě v neděli naplnil divadelní sál DKO. Zpěvák představil kolekci skladeb ze svého projektu Příběhy, písně a balady. Paní Žváčková zatím krádeži či podvodu osobně čelit nemusela. Přesto se jako seniorka cítí ohrožena. Třeba zazvoní telefon a nikdo se neozve, tak nevím, jestli to někdo zkouší, anebo jestli to je omyl. Tomu, že by mohlo jít klidně o taktiku zlodějů, nahrávají i zkušenosti policistů. Ti tento trik vytipovávání oběti pomocí telefonního seznamu evidují jako jeden z nejčastějších. Oni si vybírají v telefonních seznamech jména, která se používala v kalendáři dříve, takže z toho oni typují, že ta jména, křestní jména má starší člověk. Policie si je zranitelnosti seniorů vědoma. I proto letos odstartovala kampaň V bezpečí na stará kolena. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.